Takže na druhém místě ve třídě H1600 se umístil František Fadrný. A musí zatáhnout, no, co se dá dělat. No, tak zítra. Jsme na to zvědaví. No a na prvním místě, ovšem teda jako s velkým zrychlením oproti minulým časům, se umístil Pavel Majer. Pavle, dobře si zatáhl. Ty jsi zhubnul, že jo? Veliká gratulace. Třída H1600, kde na prvním místě dojel František Fadrný. Jo, takový macek, ty vole. To je moje třída. Tak to jo.